Vám tady říká Agricola jakožto lékař zhruba ze 16. století. Vždyť božskou prozřetelností se stává, že těm, kdo i znají, co je třeba činit, i dbají, aby to bylo vykonáno, obyčejně vše šťastně dopadne. Tak i vám šťastně dopadne. A těm, kdož nevěnují péči dokonání věci, nešťastně. Takže je to už 500 let stará záležitost, ona je vlastně celou lidskou existenci, abychom si neustále uvědomovali rozdíl mezi úspěchem a pádem. Takže zejména ti, co tady dneska nejsou, budou mít těžkou pozici. Nadepíšeme si železniční vozidla pokračování jakožto součást dopravních prostředků. Podíváme-li se do té publikace pro přednášky, začneme tím, co nám vždycky nějak schází a co nějakým způsobem si dneska přiblížíme. Najdeme tam valivá ložiska, celou stránku toho, jak ty ložiska vypadají v takovém perspektivním pohledu, ovšem perspektivně to nikdo nebude vyjadřovat, protože perspektivy patří na Akademii muzických umění a ne k vyjadřování inženýrskému. Tak nalistujeme si příslušné učebnici ložiska a jednotlivé řezy těmito ložisky si dneska my budeme spolu provádět. Ubezpečuju vás, že každý bude kreslit aspoň dvě nebo tři ložiska. U zkoušky, a kdo by neuměl jedno ložisko, tak má smůlu zase příště. Takže si dneska začneme těmito ložisky, já to budu kreslit na tabuli, ale tady jsou jenom teďka, co přijde, to bude jenom nakreslit. Já už to budu dávat do nějakých složitějších částí. Nadepíšeme si balivá ložiska. Začneme kuličkovým ložiskem. Kuličkové ložisko a jak kreslit. Bude se to neustále opakovat. Budeme to mít před sebou a já to budu kreslit. Začneme tím, že si uděláme vodorovně osu rotace. Udělejte si vodorovně osu rotace. Na tu osu rotace si dáme příslušný řídel. To, co jsem nakreslil nahoře a dole dvě čáry, to ještě není řídel, to jsou jenom dvě rovnoběžky, aspoň pokus o ně. A tady si to spojím a udělám si to tak, že teď vidím, že je to řídel. Z pravé strany už ho nemusím ukončovat, jde jenom o schémata. Nyní budeme kreslit ložisko, to znamená, ono mě někde začíná. Všimněte si, dělám průběžné čáry, slabě, přes všechno. A udělám to zhruba tak, jako je ten řídel. To znamená, že tady budeme mít něco, co bude vytvářet tři části, které dohromady vytváří jistý čtverec ploše. Taky to tak ve skutečnosti odpovídá. Řez tímto ložiskem bude vypadat takto. Nyní uprostřed, tady to si rozdělil tak na tři části, tady si udělám opět osu a tady uprostřed si opět udělám osu, takže tady mám střed. A nyní uděláme vlastní valivé tělísko. To valivé tělísko přesahuje do vnějšího i vnitřního kroužku. Všimněte si, jak to tam vypadá. Takže si napíšu, že toto je vnější kroužek, toto je vnitřní kroužek, vnitřní kroužek a pak je řídel.
Nyní si to vytáhnu řádně. To znamená, vnější kroužek je jasný, jak to vypadá. A vnější kroužek vyšrafuji. Vnitřní také šrafujeme ve stejném směru. Neboť vnější vnitřní kroužek patří do jednoho celku ložiska. Za první republiky se to šrafovalo různě. No, kdyby se to šrafovali různě, v principu se nic nestane. Takže máme ložisko, které tady má jistou šířku. Tak, jak jsme si to nakreslili, to ložisko je na hřídeli, ale není v žádném celku, takže tady mezi tím vnitřním kroužkem a hřídelem si tady udělám nějak barevně toto. Jak to tam je? Tam se dá strčit prst nebo jak? To je napevno, čili napíšu si, že to ložisko na tom hřídeli je, někdo říká nalisováno, ale je to správně nataženo. Nataženo. Ložisko se dá do horkého voleje a nechá, tím se roztáhne, natáhne se na řídel a tím, že se teploty vyrovnají, je vlastně zde nataženo. Ale napíšu si, tady se nepřenáší žádné síly. Podélné v tomto směru žádné, jenom síly tyto, napíšu si, tyto síly se nazývají radiální. Radiální síly, každé ložisko přenáší síly. Radiální, to znamená kolmo jdoucí k podélné ose hřídele. Radiální. Zatímco axiální je toto. Napíšu si, že tyto síly jsou axiální. Axiální síly podél osy hřídele. Axiální, podélné a kolmo jdoucí jsou radiální. Vždyť to je ve směru rádiusu. Tak doufám, že to každý chápe. Kdyby ne, tak se hned někdo může, kdykoliv nemusí se ani hlásit, hned se zeptá, abychom to ujasnili, dokud jsme tady, když už jsme tady a to stojí za to. Takové to ložisko na hřídeli je sice pěkně nakresleno, ale ptáme se, jak se přenáší síly. Tak zatím to z tohoto dost není dobře patrno, protože vezmeme a tady si vnitřní kroužek vůči tomu hřídeli si upevníme. Takže já to tady udělám tak, že si to tady udělám řez, bude to takový kroužek, který je osazen, nebo vlastně, když bychom to tak vzali, je vlastně vsazen do toho hřídele a tady také. Čím jsem si samozřejmě ještě ten vnitřní kroužek vůči hřídeli upevnil. Takže teď už bude moct přenášet i příslušné axiální síly. Zatímco ten vnější kroužek vidíme, že je ve vzduchu, takže si tady uděláme něco, co může vypadat takto. Udělejte si to, že to je vnější část, která může představovat cokoliv, ale zpravidla pro mě představuje rám. Rám, takže teď mám vnější kroužek upevněn v rámu a může to přenášet příslušné síly. Jestliže na hřídel působí tato síla, tak ta síla postupně přechází tím kroužkem sem v té stykové ploše, prochází do vnitřního kroužku, prochází dál do valivého tělíska, prochází tudy, takto, a prochází sem a už jsme v rámu. Čili, jakoby z hřídele do rámu se dostane zhruba cestou, jak jsem tady udělal.
Jestliže to bude obrácená síla, ale také axiální, nebo jde podél osy řídele, prochází opět tudy do toho vnitřního kroužku, odtud se tady vzepře takto a tady se vzepře a už jsem tady. Čili vidíme, jak jsme šli radiálně, to všechno je v celku jasný, jak to je. Tak každý si napíše, že toto je kuličkové ložisko. To R znamená radiální přenos sil a A je axiální přenos sil. V každém případě by tam mělo být vidět osu rotace a tu vlastní rotaci naznačenou, že jde o pohyb. Vedle v tom vidíte, že vlastní kuličky, aby valivá těliska, aby byly příslušně rozprostřeny po obvodu na příslušné rozteči, tak tady někdy bývá takhle zobrazována, ale my to tam dělat nebudeme, jenom abychom věděli, je něco, co je z takového zvláštního kovu, ať už bronz, nebo mosas, nebo umělý materiál, který drží příslušné valivé těliska na příslušné rozteči. A nazývá se to klec. Toto, co je tady takhle prostoupeno vždycky přes jisté valivé těliska, tak to se nazývá klec. Kreslit to tam nemusíme, hned si to napíšu. Máme-li takovéto valivé ložisko, zvané kuličkové, přejdeme k dalšímu. Máme všichni? Budeme kreslit další ložisko, které si nadepíšeme jakožto ložisko válečkové. Protože je to stále stejné, děláme tak, aby jsme se to naučili. Opět uděláme vodorovnou osu rotace. Napíšu si tady osu rotace, že to rotuje, udělám vlastní řídel. Teď to mám řídel. Dělám ložisko. Každé ložisko má jistou šířku. To znamená asi takovouto, takže si to tady dám. Šířka, ložiska a budeme mít tam příslušný vnější vnitřní kroužek a to valivé tělisko, takže si tady naznačíme. Tři díly si takhle, vidíte to, s přesahem, nejen do toho, tak jak je to tady naznačeno, už takové té lepší ideální podoze. Čili takhle si to jakoby předkreslím. Všimněte si, mám vlastně síť. Snažte se to dělat takovýmto způsobem, protože jsou v tom vlastně celé generace ve způsobu toho kreslení. A jde o to, jakým způsobem se zmocňovat techniky. Řekli jsme si, že je to myšlení oka a ruky. A to se teďka právě má uplatňovat. Jestliže to máme, tak si uděláme vlastní tělísko. To tělísko si naznačím, že je váleček. Posadím ho na ten vnitřní kroužek a nahoře si všimněte, že jsem ho zapustil do vnějšího kroužku. Takže si to tělísko, doufám, že ho tam mám červeně, výborně, uděláme normálně. Přetáhneme takhle, abychom měli. A teď si tady udělám osu rotace, ale to je osa rotace toho valivého těliska neboli válečku. Máme? Máme. Teďka udělám vlastní řez tím kroužkem. Samozřejmě mohli byste říct, a proč nedělá tu druhou část. Inženýr si to všechno zjednodušuje. Když udělám v jedné části, tak ta dolní už být nemusí, protože tady je osa rotace a je to symetrické. Takže teď si to tady normálně udělám. Vyznačím a udělám si vlastně řez tím ložiskem. Zase stejným způsobem se natáhne a vnitřní kroužek se udělá takto.
Tady se ty hrany skosí, ale to tady musí vycházet z těch hran. Nikdo si to tam dělat nebude, jestliže by udělal toto, teď to udělám špatně, ale to tam posluchač udělá toto. Tak to je úplně špatně, protože ty valivý těliska bychom tam vůbec nedostali. Tudíž ty se tam nasadí. Takže to musí jít tady do toho rohu. Nyní si vnější kroužek vyšrafuji, abych věděl, že je to v řezu. No a stejným způsobem si vyšrafuji vnitřní kroužek. Takže máme ložisko, které ovšem je jenom nataženo na hřídeli. A já ho musím dostat do nějakých konstrukčních poměrů. Jaké jsou ty konstrukční poměry, najdete v literatuře, ve skriptech. Já to ovšem dneska, abych to tam nějak měl, takže si to tady udělám. Že si tady dám zase upevním příslušný kroužek. Tady si ho taky dám. Čím jsem si zajistil to, že vnitřní kroužek vůči řídeli je pevně fixován. Vnitřní kroužek vůči řídeli je pevně, ten se už teď nemůže pohybovat. Vnější kroužek si dám do rámu a způsobu, jak to tam je uchyceno, uvidíme celou řadu. Já to teď udělám tím způsobem, že ten rám nebo tu skříň, tady napíšu, že je rám. Takže vnější kroužek je v rámu, v něčem pevném, takže se neotáčí, zatímco ta vnitřní část, ten řídel s tím kroužkem vnitřním se otáčí. Tady si, abychom věděli, že to máme, tady to byla osa rotace řídele. Toto je co? Napíšu si tady, že to je osa rotace valivého těliska, v tomto případě válečku. Nadepíšu si tento případ, že je válečkové ložisko. A k tomu si napíšu velmi důležitou věc, že takovéto ložisko přenáší jenom, a já to tady si udělám takhle po celém délce, jenom radiální síly. Oni jdou vždycky kolmo k té ose. No takže jestli to udělám po celém nebo po částech jedno. Čili toto je radiální síla. Jdoucí v této rovině a oni jdou takhle po obvodě. Kolmo k podélné ose rotace. Máme všichni? Máme. Takže si napíšu, že takovéto ložisko přenáší jenom radiální síly. A nějak si zvýrazněte, že tato osa a tato osa by měly být rovnoběžné. Na žádném ložisku žádnou rovnoběžnost neuvidíte, ale mělo by to tam být jasné, jak to tam vypadá. Tak jsme si nakreslili druhé ložisko. Má to smysl, protože to dostáváme do sebe. V každém případě to jsou takové jednoduchá ložiska. Většinou budete kreslit válečkové ložisko s jednostranným přenosem axiálních sil. Napíšu, nadepíšu si. Válečkové ložisko s jednostranným přenosem axiálních sil. Válečkové ložisko s jednostranným přenosem axiálních sil. Máme-li? Začněme. Jako já si to tady ovšem ulehčím. Všimněte si, že to už je. Udělejte si zase osu rotace, horní a dolní obrys řídele, spojte si ty dvě rovnoběžky a máte řídel. Už to děláme po třetí, takže to dostáváme do sebe. Pak si udělejme vlevo svislou čáru kolmou kose. Rotace někde dál tak, abychom dostali jistou šířku ložiska, a to tak, aby právě tento průřez byl čtvercový. Vidíte to, že je čtvercový. Jsou i jiné druhy ložisek, ale tohle to je nejrozšířenější způsob. Přičem si
Zase stejným způsobem usaďte rám na vnější kroužek a vnitřní kroužek si nasaďte tam přes tyto kroužky, které jsou vsazeny do hřídele. A ptáme, budeme se ptát, jak se to liší od toho předcházejícího. A věřte tomu, že každý druhý posluchač na tomto odejde. Ale to jsou všechno ti, kteří tady dneska nejsou. Takže rozdíl mezi tím, co jsme měli předtím a tím, co budeme dělat teďka, je v tom, že si jednu stranu, jednu nebo druhou uděláme s přesahem. To znamená, tady, jak jsme měli do horního kroužku ten váleček zapuštěn, tak si ho stejně tak i zapušte tady. Všimněte si, ten váleček je tady zapuštěn teďka. Udělejte si tam toto nějakým způsobem, zvýrazním si to. Jednostranně, mohl jsem to udělat na druhou stranu? Mohl. No, tak něčím je třeba začít, nebudeme to dělat ještě jednou. A jaké to bude přenášet síly axiální? Uděláme si, že o tom nic nevíme. Tak si uděláme třeba sílu takovouto, jdoucí zprava doleva, a budu působit na ten řídel. Ono to je už předem daný, že je to špatně, ale a jak postupujeme? Tak řídel nech postupuje zleva zprava doleva, zachytává jakoby tady přesto. No tady, protože tady nic není, takže toto klidně může putovat doleva. A když budu tlačit, tak to vystrčím, kuličky vypadají, takže mi to nemůže přenášet žádnou axiální sílu. Pro tuto takhle orientovanou sílu, kterou jsem si tady takhle udělal, si ji takhle škrtněte, že takhle ta síla působit nemůže. A ba, musí působit právě obráceně. Já ji tady udělám řádně, červeně takto. To je axiální síla, zleva doprava. Takže mě působí v řídeli, tady se opře, a tady se opře, a tady, a už jsem tam. Čili přenáší toto uspořádání sílu zleva doprava, a ne obráceně. To zapuštění tady je takové, jako je nahoře. Čili tady jsou stykové plochy z hlediska těch axiálních sil. V tom zapuštění. Máme? Máme. Tak přejdeme a zase nebudu ani říkat, že ta osa toho válečku má být rovnoběžná s tou osou rotace toho řídele. Takže v každém případě přenáší nám válečkové ložisko vždycky síly. Kolmé k ose, to jsou radiální, a axiální jenom zleva doprava. Podíváme se na další ložiska. Používají se jak v automobilech, tak i v železničních vozidlech. Tak to smažeme a začneme další ložisko. Teďka sledujme, aby jsme to měli řádně, aspoň v poznámkách, když už se nám to nějak nepovede. Udělejme si nejdřív zase osu rotace. Všimněte si, po kolikátý už. Osa rotace. Osa rotace má nějaký řídel. A když mám i řídel, tak už jsem ho naznačil, že jde o řídel. A nyní ložisko bude mít zleva nějakou šířku.
Tak to udělám takto. Takže si tady udělám, že to je šířská ložiska. Šířská ložiska. Tady si udělám někde zase jakoby jednu třetinu, naznačím druhou a třetí, abych viděl, jak to vlastně je. To je ten průřez tím ložiskem. A dělám ložisko, jaké je to první vlevo. Napíšu se, že se to, toto ložisko bude jmenovat kuželíkové. A hned si napište, že kuželíkové ložisko, to není žádný šikmý váleček, jak se vždycky dovídám od několika posluchačů. To je kuželík, který vypadá takto. A kuželík, aby v těchto plochách by docházelo k odvalování, musí mít svůj vrchol, ten kužel, právě v ose rotace. Takže ta osa rotace je, si prodloužíme někde hodně doleva, ono to tak není, to abych jenom to viděli, to je někde až tady vlevo, je to téměř jakoby ten šikmý váleček, ale řekli jsme, že šikmý váleček to žádný není. Takže si udělám tady zleva, tak jak je to tady, na průsečíku osu, že prochází, prochází zhruba tady středem. Žádnou osu tam svislou dělat nebudu, protože jde o, tady nic symetrického už nebude. Čili to je, napíšu si, že toto je osa kuželíku. Osa kuželíku, toho valivého tělíska. A protože to je osa, tak teďka tady musím udělat příslušným způsobem ten kuželík. Takže všechny tyto čáry se spojují ve vrcholu na té ose rotace. To si tam všichni udělejte. Kdo to tam mít nebude, tak má taky smůlu. Když jsem to udělal takhle, všimněte si, že už to mám takový rozházený. Teď to udělám špatně. Posluchač začne dělat toto, že je to. Jak to může být něco takového? Přece tady si uděláme kolmici na osu rotace. Kolmici na osu rotace. To jsou kolmice. Tady jsou kolme. Tady je pravý úhel. Takže teď, když je pravý úhel, tak si uděláme řádně ten kuželík. To je jenom nic jiného, nežli jsem ho zdůraznil, ten kuželík. Jak to tam je, na to se podíváte do katalogu ložisek, který má jenom katalog ložisek, má 1000 stran. A my se podíváme do toho, jak to tam vypadá, toho, co jsem ukazoval na začátku. Takže my děláme jen ty principy. Samozřejmě, že tady zas by někde bylo něco, co jsme řekli, že bude představovat tu klec. Klec ale nekreslíme, když ji tam mít nebudete, vůbec nic se nestane. Takže tady si dám něco, co je takhle vodorovně a tady si to udělejte stejným způsobem. Jenomže mě to bude muset přenášet nějaké axiální síly. Takže si to tady udělám s přesahem. Všimněte si, tady je přesah. To ne, že je to tam. A tady si to udělám na hranu a tady na druhou stranu jsem to vůbec mám udělaný. Všimněte si, aby to bylo odpovídalo, tak si to uděláme takhle. Takže tady to bude odpovídat tomuto, to je vnější kroužek a toto bude vnitřní kroužek. A takže to vypadá tak, aby to vypadalo trochu jako tady. Ptáme se, v každém případě takovéto ložisko přenáší si dám sílu radiální a když radiální, tak si tam dám R a dám si to do závorky a ptáme se, jakou to bude přenášet sílu axiální. Zdali tuto nebo tuto. Takže když si uděláme tuto sílu a budeme působit
Za předpokladu, že tady mám opět vnitřní kroužek. Všimněte si, nekreslíme to tam a vidíme to tam. To je inženýrské dílo. Ale to vy ještě v prvním ročníku udělat nemůžete. Nejdřív to ne, že mi odevzdáte čistý papír a řeknete, já tam nic nemám, ale všechno tam vidím. Tak takhle ne teda. Takže si uděláme tady takhle upevnění vnitřního a tady si můžeme udělat upevnění vnějšího kroužku. To znamená tady něčeho, co je tady, toto představuje vlastně zase rám. Rám. Toto je kuželík. To není šikmý váleček, i kdyby to tak vypadalo. Víme, kde to má vrchol, na ose rotace. Takže když uděláme toto, takže tady nám to jde. Tady se to opře do tohoto. A tady se to nemá, tady to prostě pokračuje dál, vysunu, všechno spadne. Takže toto prostě takovou to sílu to nepřenáší. Přenáší to jenom sílu obrácenou, tak si ji tam zdůrazníme tím, že si ji uděláme. Axiální sílu, takže ta nám nějakým způsobem tady se zachytí. A tady se zachytí přesto, a tady se zachytí do tohoto, a tady jde takto. Jak ty napětí jdou, to tady nesledujeme. Sledujeme jenom ten přenos, ten tok těch sil. Takže máme ložisko kuželíkové. A aby to nebyl na vás žádný podraz, takže toto jste asi pochopili, když se nikdo na nic neptá. A řekněme si, že bych vám dal nakreslete kuželíkové ložisko s oboustranným přenosem axiálních sil. Co byste udělali? Tam se dívejte na ten. S oboustranným přenosem. No to byš, přátelé, jak to je? Jak to je? Takhle, tady by byla osa, zrcadlově to otočím. Taky jsou kuželíkovi ložiska vždycky dvojí. Představte si obráceně. Zrcadlově k tomu dám ještě jedno kuželíkovi ložisko. Napíšu si. Ještě jedno vedle, zrcadlově otočený, je vlastně totéž přenosu obrácené síly. A také to takhle je v automobilech i v kolejových vozidlech. Jak si hned dál ukážeme. Přicházíme k poslednímu takzvanému soudečkovému ložisku. Napíšu si soudečkové ložisko naklápěcí. Soudečkové ložisko naklápěcí. Navíc je dvouřadé. Existují ložiska z jednořada, ale když už tady máme dvě řady, tak si napíšu dvouřadé, abych tam měl všechno. Dvouřadé soudečkové naklápěcí, to znamená, toto ložisko nám bude přenášet radiální i axiální síly a velké síly. Zatímco kuličkové ložisko přenáší jenom malé axiální síly, tyto dvě ložiska, kuželíkové a soudečkové, přenáší velké axiální síly. Tak to zase smažeme a začneme znovu. Po páté. A doufám, že už na úrovni, že to nebudeme muset žádným způsobem studovat. Udělejme si zase podélnou osu rotace. Všimněte si, vždycky tam musí být ta šipka, abych viděl, jak to je. Potom hřídel, to znamená vnější obrys, dolní obrys a že to je spojený. Jestli už to je tady vyšrafovaný nebo není, to už bych nechal na vás. Jde o schémata. Každé ložisko kreslíme tím, že jsme řekli, zleva má nějakou ohraničený a zprava, čili to bude nějaká šířka toho ložiska. Šířka ložiska, v každém případě si udělám
naznačím si a přetáhnu nejen do úrovně toho čtverce, ale přetahuji ty čáry. To je síť, to není muster hned na to ložisko. Vnější, střední a vnitřní kroužek. Nevím, jak to tam bude vypadat, zatím jsem udělal jenom síť. Tak si tu síť udělám tak, že si tady nyní vytvořím vlastní plochu, kde budu tento příslušné ložisko konstruovat. Nyní si vnější kroužek můžeme dát zase do nějakého rámu. Toto bude představovat rám. Rám. A půjde teďka o co? Řekli jsme, že půjde o soudečkové naklápěcí. Začněme s tím naklápěcím. Naklápěcí to znamená, že když si uděláme tady uprostřed osu, to není osa rotace. Osa rotace je ta vodorovná, toto je osa symetrie. Toto je osa symetrie. Každý vidí, kde se ta osa symetrie s osou rotace protěla. Zdůrazním tam střed, zabodnu kružítko a udělám si oblouk příslušný. To znamená toto. Příslušný poloměr, rádius. To znamená, vnější kroužek dostal tady jakousi plochu. Jaká ta plocha je? Ve srovnání je vnitřní plocha vnějšího kroužku a vnější plocha vnějšího kroužku. Ta vnější je, vnější plocha toho kroužku má jaký tvar? Kdo mi řekne? Vnější plocha vnějšího kroužku. Jaký má tvar? A počkejte, vnější kroužek, víme, kde to je. Tento. A vnější, to je toto? Jaká je to plocha? Jaká? Myslete. To je přímka rotující. Vytváří co? Jako? Válcovou plochu, to musí vědět každý. Takže si napíšu, že toto je válcová plocha. Část válcové plochy. Zatímco vnitřní část toho kroužku vytváří jakou plochu? Kulovou. Jsem se dověděl, jak i parabolickou. Čili kulovou plochu. Čili si to řádně uděláme. Kulovou, když je to vlastně otáčející se kružnice. Kulovou. A nyní máme tady co? Dvouřadé. Tak vytvářím soudečky. Soudeček. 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 Vytvářím jen to tělísko. Tělísko. Hned to tam dám, abych věděl, co tam bude zbudu dělat. Pač většinou tam nakreslí brambory. Tak vypadá to takto. Osa soudečku. Zleva a zprava si udělám dvě rovnoběžky. Při nějaké šířce. Kreslím toto valivé tělisko. A teď si tady udělám něco, co má poloměr jaký? Jaký má poloměr toto? To je on. Tohoto vlastně vnějšího rádiusu. Takže si tady udělám něco, co budou dvě. A to protáhnu ještě. Toto jsou dvě rovnoběžky. Tady si udělám také dvě rovnoběžky. Protáhnu. Rovnoběžky to jsou ještě jednou. Nyní zde si uděláme osy rotace čeho? Těch valivých tělísek. Osy rotace valivých tělísek. A část, která je zde, tu si přenesu sem. Část, která je uprostřed, si přenesu sem. Část, která je tady, si přenesu sem. Čili tento rádius a tento je stejný. Stejně tak je to i zde.
Teď, když to mám, tak si to jenom protáhnu a jsem hotov. Máte? Čili každý bude vědět, jak vypadá soudeček a že soudeček má dvě rovnoběžné plochy. Toto jsou nejpoužívanější ložiska na lokomotivách. No, docela pěkně. Všimněte si, že vlastní, já jsem to udělal tak, jak ve skutečnosti toto by mělo jít sem a toto by mělo jít sem. Tak, jak je to tady vyznačeno. A toto, co tady mám kolem, takový to nějaký části, představují vlastní klec, která udržuje příslušné valiva tělíska dvou zadá vedle sebe na příslušný rozteči. Naklápěcí ložisko je to v tom, že nyní tento hřídel, který tady je vodorovně, tak tento se může v malých mezích, si udělejme, naklápět tak, že se pootočí vůči této ploše kulové, jak je tam vyznačena, vůči tomu radiusu. Napíšu si, že toto je to naklápění. Naklápění. Čili jde o podstatě, samozřejmě, že tím jsme ložiska nevyčerpali. Jsou ještě jiná ložiska, jehlová a další. Ale ty hlavní jsme si probrali a já myslím, že to v této chvíli stačí. Na to, abychom věděli u železničních vozidel, jak je co vedeny. No, ještě bychom teda měli ukázat, jakože to tady nemáme zase. Jak to přenáší síly? Tady si upevním příslušné kroužek. Čili vnitřní kroužek mám fixován. Jak to přenáší sílu? Například zleva. Tudy přes tuto plochu. No tady by se nic nedělo. Tudy se to opře. Tudy se to opře a jde to sem. A obráceně. To je stejný, protože to symetricky vůči svislé ose. Takovéto ložisko přenáší jak radiální, ty tam nemáme, tak si to naznačím, jak tyto radiální, tak tyto axiální síly. Jak radiální, tak tyto axiální síly. Máme-li ložiska, to znamená něco, co se v nich, co umožňuje otáčení. Otáčení čeho? Tak u železničních vozidel je to otáčení kol, které jsou součástí ještě s nějakou nápravou a říkáme tomu dvojkolí. Máme-li? Můžeme pokračovat? Tak si udělejme dvojkolí. Nadepíšme si dvojkolí a jak vypadá železniční dvojkolí.
Nadepíšeme si dvojkolí a jeho části. Tak začneme hned tím, že si to dvojkolí nakreslíme. Zase si uděláme osu čeho? Napíšu si k tomu, že je to osa rotace. Čeho? Toho dvojkolí. Slabě si uděláme vlastní nápravu a nebudeme ji dělat tak, jak tady. Posluchač neví, jak je to pořádně jinde a tady mi dělá čtyřikrát osezenou nápravu, nevím na co. Uděláme si nápravu, která je z jednoho kusu bez osazení. Někde zde, vlevo a vpravo, si uděláme něco, co je kolmo na tu osu v příslušné vzdálenosti, asi pokud je o tu, o to, o ten rozchod. Jsem se řekl, že mám tady chybu. Není tam chyba. Takže začneme. Toto si napíšme, že je co? Náprava. Náprava. A vlevo a vpravo budu dělat kola. Tak já je udělám jako tak relativně. Tady si to takhle. Takové jako by válce, ale to teď musím udělat pořádně. Takhle to nikdo dělat nebude. Tak každé kolo má tady vnitřní okolek a pak si udělejte takhle šikmo a teď je tady napíšu si okolek. Jak to tam vypadá, budu dělat pořádně hned dál. Šířka toho, nemyslím, že byste si to měli pamatovat, ale je aspoň třeba vědět, je 140. Zatímco odtud to dvojkolí k tomu dalšímu okolku, ta vnitřní část, to znamená sem, vidíte to tam, má hodnotu a je to rozkolí a má hodnotu 1360. To 1360 musí vidět každý, že tak je. To je vnitřní vzdálenost mezi těmi čeli kol, protože kdyby to tak nebylo, tak máme vykolení na denním pořádku. Tak, to je rozkolí. Nyní uděláme si někde tady, ale to je jenom tak pro představu, někde tady si udělám. Za tím okolkem, a jak to bude, udělám si potom dál. Toto bude nikoli v rozkolí, ale rozchod. Rozchod čeho? Čeho je to? Vlastně rozchod okolků kol dvojkolí. 14,26. 14,26. To, co mám tady, je správně, ale patří to k rozchodu koleje. Takže si to udělejte tak, jako jsem to udělal já tady. Rozchod okolků. Rozchod okolků dvojkolí. Takže toto jsou kola. To je kolo. Toto je také kolo. To mimo to kolo je něco, co si tady takhle přetáhnem. To by nám stačilo a napíšeme si, že tady na tom jsou to je čep, tady je také čep, to je ta převis. Pardon, tady jsem to udělal, jako mám to širší, takže to musí být prostě řádně nahoru. Tady to prostě bude co? Tady to vlastně nevidíme, tady by to nemělo být vidět, protože tady si napíšeme, kolo je narysováno. A tady je to stejným způsobem a tady si dám něco, co ještě přesahuje a bude to tvořit ten čep. Čili dvojkolí se stává z nápravy, uvnitř tomu říkáme dřík, ale je to jedno, náprava je to celý. Na tu nápravu jsou narysována a pevně spojena s tím, s tou nápravou dvě kola, která na svém obvodu mají takový výstupek neboli nos,
po obvodu jdoucí a tudíž se to jmenuje okolek. Samozřejmě, abychom to měli ještě jednou, tak si to udělejme i tady, jako abychom to, aby nám to nějakým způsobem aspoň trochu vypadalo. A uprostřed si udělejte něco. Uprostřed si udělejte něco, co bude představovat osy jakýsi. A tato vzdálenost je přesně daná a tvoří hodnotu 1500. 1500, napište si k tomu, že to je vzdálenost rovin styčných kružnic. Čili ty osy, co jsem udělal v tom kole, se nazývají styčné kružnice. Že to kolo má průměr 1000 nebo 1050 motorových lokomotiv nebo 1250 elektrických, takže to průměr kola, to nám stačí. Na těch čepech jsou příslušná ložiska, která jsme si kreslili. A to dvojkolí v těchto čepech pomocí těch ložisek je vedeno. Čili to, co jsme si tady ukázali, je vozové dvojkolí. Každý si na to napíše, že je vozové. Proč to není lokomotivní? Věděl by někdo? No, lokomotivní musí být hnané. To znamená přes nějaké ozubené kolo. A to tady vůbec není. Proto je to vozové dvojkolí. Tak to jen jsme si takhle nakreslili. A nyní si řekněme to základní. Na obrázku ve skriptech i tady vidíte v perspektivním pohledu, že to kolo, tady má ten čep a na tom čepu je ložisko. Jaké? Už byste měli vědět, jaké je to ložisko? Kdo říkal soudečkové? Nebo jsem špatně slyšel? Správně. To. Jaký je to? Co je toto? To je kuželík. A ten kuželík má vrchol kde? Tady v té ose. Čili je to kuželíkové ložisko zleva i zprava. Čili tvoří jeden takový celek a nějakým způsobem vůči tomu čepu je fixováno. Všimněte si, zprava nemá tady takový kroužky, jak jsme kreslili, ale pomocí nějakých další části. Čili nyní si uděláme ještě jednou řez kolem dvojkolí. Řez kolem dvojkolí. Řez kolem dvojkolí. Udělejte si vodorovnou osu rotace, kousek dál druhou, ať tu máme, ať to nemusíme dělat. Tady si uděláme něco, co bude představovat šířku toho náboje kola. Tady bude vlastně co? Toto bude náprava, průměr nápravy a půjde o řez kolem nápravy. Řez. Takže to kolo je tady takhle vytvarováno do takovéto nějakého tvaru, ten může být nejrůznější, má to svůj důvody a převeďte si to do tohoto obrysu. Vyčárujte nebo si to nějakým způsobem vyčerněte nebo vyšrafujte, takže máme tady okolek a jízdní plochu, která přechází plynule celistvě do disku a náboje. Věnec přechází celistvě do disku a náboje, proto se tomu kolu říká celistvé kolo. Celistvé kolo musí umět zakreslit každý. Vpravo si to udáme ještě jednou, ale věnec neboli obruč bude nějakým způsobem natažena nebo s přesahem, můžeme si představit v této chvíli narysována, na disku. Toto jsou kola vozová vlevo a vpravo jsou to kola lokomotivní. Všechno má svůj význam, proč to tak je.
A my nejdřív musíme vědět, co je to takzvané kolo celistvé a co je to kolo obručové. Samozřejmě, že to není úplně tak, jak to tam ve skutečnosti je, že je to složitější, ale na to, abychom věděli, co je to kolo celistvé a kolo obručové, přičemž toto je disk a náboj, je z toho patrné. Čili k tomuto si napíšu, že je vlastní okolek a toto je jízdní plocha. Jak to vypadá, budeme ještě několikrát kreslit. Nic jiného už si tam kreslit v podstatě nemusíme. Máme? Máme i obličové? To už je stejný, že? No tak ale to, ono to stejný je, ale není. Ta obruč tam musí být vidět, že je narysována na tom disku. Nebo natažena za tepla, ale to my teď o tom nic nevíme. Tak každý z tohoto obrázku by měl vědět, co to je celistvé kolo, dvojkolí, tak je uvozů a obručové kolo. A to obruč je to, co je tam zelené. Každý vidí, jak to vypadá. A vpravo, hned si tady jejte, nemusíme to neustále opakovat, vpravo od toho okolku je vnitřní strana. To jsme ani neřekli, ale to hned bude následovat. To je vnitřní strana toho dvojkolí. Podíváte-li se potom do skript, tak najdete uložení ložiskem, tak jak jsme kreslili. Čili jde o uložení kuželíkových ložisek na takovýchto jednotkách. Vidíte tam střed i vrchol toho kužele. Jeden na ose, ten druhý je tam na té druhé straně. Takové to ložisko jsme kreslili, takže už to není potřeba kreslit ještě jednou. Je to také na webu. Nakresleme si nyní, jak vypadá hlavová kolejnice. Je toho ve skriptech celá řada. Tak jak postupujeme? Uděláme si nejdřív svislou osu a základnu. Svislá osa a základna. To, co bude se opírat o pražec, bude, tady si udělám nějakou takovou prostě jako desku, vodorovně, to nemusíme přesně dělat jak tady. Pak tady budu mít nějakou stojinu, tu udělám zase rovnoběžnou. A na to si dám nějakou hlavu. Všimněte si. Takže to udělám takovýmto způsobem a potom to teprve začnu kreslit, že tady si udělám nějaký rádius. Jak to tam vypadá, to, teď to zaoblím tady. Tady si to poněkud zešíř, udělám do šíře. Stejným způsobem. A vyšrafuj. Každý bude vědět, že kolejnice vypadá jakožto takto a napíšu, že je to hlava, stojina
A toto je pata. Pata. Čili je to takzvaná hlavová kolejnice železniční. Pač má hlavu. A i patu. Naproti tomu kolejnice Žlábková. Jak vypadá ta kolejnice, přesně její obrys je ve skriptech. Žádné rozměry si ptát nebudeme. Máme-li Žlábková kolejnice. Smažeme a nakreslíme znovu. Denně potom chodíte, protože chodíte ve vozovce a ve vozovce jsou i tramvajové koleje. Takže udělejme si něco, je to úplně stejným způsobem. Svislá osa, pata. Budeme dělat tu dolní, nejdřív, abych věděl, jak to vlastně je. Tady si to udělám asi takto. Tady si to udělám s nějakou částí. Prostě. A tady to uděláme jako. Tak a tady uděláme další jdoucí do příslušné části. Tak, jak to tam máme. Takže se na to podíváme, uděláme rovně tuto část, pak ji normálně zehneme. Aha, to je ono. Pak si tady udělejte řádný výžlabek a je to takováto opět kolejnice Žlábková. Vlevo vidíte, jak vypadá. Žlábková kolejnice. Má to spousta měr, bodů. My musíme jenom vědět, jak vypadá její geometrický tvar, že jsou to kole NT1, NT3 pro pouliční dráhy, nebo potom do panelu vozovky B1, a B3 nás moc ani zajímat nebude, protože toto, co tady je, je tatáž kolejnice, si udělejte ale bez stojiny a bez paty. Je to takzvaná kolejnice do panelu, že jsou Žlábkové kolejnice do panelu s takovými to převislými konci. Jak se to tam upevňuje přes pryš, nic z toho nebudeme probírat. Takže každý ví, jak vypadá Žlábková kolejnice. Mohli bychom se ptát, mějte si takový detail. Ta levá strana nosná a ta přídržná část, to je nosná, to je jako tam, a přídržná část, nosná a přídržná, ty nemají třeba stejnou výšku. Proč? To všechno necháváme stranou. Kolejnice do panelu. Podívejme se historicky, jak kolejnice vůbec vznikaly. Napíšu si zhruba
250 let ve vývoji kolejnic. 250 let ve vývoji kolejnic. Nebylo vždycky známo, že existuje nějaká hlavová kolejnice. Napíšu si, hlavová kolejnice vznikla v Anglii, objevil, postupně ji zavedl Jessop roku 1789. Do té doby známe kolejnice, udělám si podélný trám a na to si dám takovou drážku. Předtím to ještě bylo, všimněte si, takové L-ko a ty vozy tažené koňmi jeli v takovýchto kolejnicích. No, že to bylo víc venku než uvnitř, to asi dá rozum. Postupně kolejnice Jessopem takhle vytvořené měly podporu zhruba po metru a vypadaly takto. Mohli byste se ptát, jak vypadala kolejnice naší koňky v Českých Budějovicích Linec asi 1830. Udělejte si zase v příčném řezu trám a na ten trám si dám jenom takovýto železný pásek. Ten pásek na výšku měl asi 13 mm a 6 cm šířky. Ten šel podél celé dráhy. Levá část obdobným způsobem byla pravá část, ta tady není. Hned si to ukážeme, jak to vypadalo. Kolejnice, jak se opotřebovávaly, všimněte si, 1824, 1841, 1838 byly i dvojité. Když se opotřebovala jedna strana, se otáčely. Takže je to celá řada těch tvarů, by bylo na knihu. Až k těm dnešním kolejnicím a napíšu si, že dnes používáme, nebo jsou kolejnice R65 na našich tratích, anebo UIC60. To jsou dva typy kolejnic, které tam najdete. Toto je, to UIC60 je nejrozšířenější, ale původně my máme všechny kolejnice na hlavním tahu Praha-Košice R65 a znamená to R, si napíšu k tomu, to je z ruštiny rails, jako kolejnice, rails. Je to někdo, kdo se učí ruštinu? Neučí, to je dobrý. Takže R jako rails a 65, když uříznete tu kolejnici v délce 1 metru, tak má hmotnost právě 65 kg. Takže máme jakousi představu, co je kde. A postoupíme dál. Ještě jednou v tom vývoji, jak to vypadalo a jak to vypadá nyní. Tak si, kdo si nenapsal, napíše si ještě jednou. Angličan William Jessop, 1789, nachází hlavovou kolejnici, jak je tu napsaný. A my se musíme, nebo to, co je ještě tady vedle, je z roku 1831 Gerstner, publikuje ve své práci, víte, že je to také spoluzakladatel ČVUT, jako takový z tehdejší polytechniky, tak si uděláme tyto dva obrázky. Jak vypadala Gerstnerova kolejnice z roku 1831, to znamená kdysi a dnes. Ty poměry se zcela změnily, ale princip zůstal zachován. Udělejte si takovou hlavu, spíš ovál, jdoucí zase do
nějaké stojiny a tady to sice není, ale to se předpokládá z předcházejícího, že víme, tato kolejnice 1831 nemá patu. Nemá patu, takže to bylo obtížné tuto kolejnici nějakým způsobem uchytit. Na tu kolejnici se dávalo kolo, koňky nebo v Anglii už parostrojní železnice, která měla takovýto okolek. Všimněte si, zhruba ten okolek tady už má, už to vidíme dneska, že má asi 60 stupňů, což se víceméně zachovalo do dneška. Takže ten poměr kola a kolejnice, kdysi kolo, geometrie, kolejnice, a všimněte si, tady bych si udělal bod dotyku. Bod dotyku je vzhledem k té ose symetrie vpravo. Není uprostřed, každý to vidí, že není uprostřed. To má velký význam na chod toho vozidla. Zejména pro vysoké rychlosti. Tak jestliže to nahoře představuje kdysi, tak to dnes je opět nám dobře známá už kolejnice R jako rails, 65 hmotnost, to je spíš kolejnice, která je velmi těžká a má tento tvar. Samozřejmě má už patu, tato kolejnice má patu, zatímco tato neměla patu, tak byl problém, jak to vůbec upevnit. Nyní ten tvar toho kola, to je přesně odpovídá, tak si ho udělejte, že jde šikmo. Toto vytváří křivku a tady vchází do jakéhosi okolku. Takže toto je jízdní plocha, ta jízdní plocha se dotýká od středu doleva. Tady to bylo doprava. A vytváří tady jakýsi takovouto vůli dvojkoli v koleji. Čili tam je to profil, který jsme už opustili, a tomuto profilu kola se říká dneska profil UIC ORE. ORE byla výzkumná organizace, UIC budeme probírat, že je to nejvyšší železniční správní orgán v Evropě. Tak každý by měl vědět, jak vypadala kolejnice ve vztahu ke kolu kdysi a jak vypadá dnes. No a teď by to chtělo samozřejmě ještě další, ale abychom to tak úplně nepřeskočili, tak si udělejte třeba kolejnice UIC 60, ještě si jedno udělejte, to je velmi jednoduchý. A tu kolejnici, když si dáte napražet, existuje takzvané bezpodkladnicové upevnění, dává se na plyžovou podložku. Na plyžovou podložku. A tento systém upevnění, tak jak je tam, z čehož to ani není vidět, jak to je vlastně, tak ten podle skript máte nakreslit za domácí úlohu. Takže kolejnice dneska, každé řádné koleje je na jakýchsi plyžových podložkách. A to, že je to takzvaný standard DB, znamená co? Deutsche Bahn, ano. Deutsche Bahn, čili německé železniční dráhy. Jestliže my to ještě budeme probírat jednou, toto bylo jen takové a předehra k tomu, když jsme u pozemních dopravních prostředků, tak bychom si měli udělat, jak je vedeno kolo automobilu. Jako jsme měli tady kolo dvojkolí, tak teď bude kolo automobilu. Tam si napíšu k tomu, že je to plyžová podložka. To je důležité a všechno ostatní už je jedno. Tak, napíšeme si vedení kolo automobilu ložiskem. Podívejte se na to do skript, jak to vypadá. Tak především, co takový obrázek chce říct, že jde o nějaké
přívěsné, nebo návěsy, přívěsy, osobní automobily, závodní, takže toto bude z nějakého Ferrari, jak to tady je, dvouzadé kuličkové ložisko, co je tady čep, není to vidět, tak to přeneseme do nějaké řádné jiné části. Podíváme se třeba na Peugeota. Všimněte si, jak to tam vypadá. Kdo mi řekne, jaké jsou to ložiska tady vpravo? No, jsme to měli už dneska. Se podívejte do toho, co jsme tam měli. Jak si jsme probírali? Co je tomu nejdřív podobný? No, co jak se to jmenuje? Kuželíkovi ložisko. A je zprava i zleva. To znamená, že může toto ložisko přenášet jaké síly? Axiální obou strany. Takže toto kreslí takovéto kolo. S takovým ložiskem. To dost neodpovídá, je to malý. Tak si vezmeme ještě něco lepšího. A takové integrované ložisko. Nakreslíme si, jak vypadá. Všimněte si u Saabu. Napíšeme si, že jsou to ložiska SKF, takzvaná integrované ložisko. Integrované ložiskové jednotka. Všimněte si, jak vypadá. Pneumatika, ráfek, disk. A teď je tady upevněný. Je tady zrovna, není vidět teda, tady už není na tomto kole, není vidět. Čep, ten čep je tady a toto čep, ležisko se kreslí. Tak zkusme si nakreslit takzvanou integrovanou ložiskovou jednotku. Tak jak to zase vypadá, integrovaná ložisková jednotka? Je dělaná tak, abychom splnili všechny kladené požadavky a kolo se upevnilo na svisliče automobilu jakoby na jeden ráz, čili s co nejmenším počtem částí. Takže si uděláme. Udělejme si osu rotace a vnitřní kroužek. Vidíte si, tady bych si udělal svislici a vnitřní kroužek má jakýsi tvar, všimněte si, takový je. Už je jiný, než jsme kreslili tam. Ten tvar těch vnitřního a vnějšího. Napíšu si, že vnitřní a vnější tvar toho ložiska, těch kroužků, je přizpůsoben. Toto není ložisko obecně, to je přizpůsobeno u školu automobilu. Tak, jak tam bude upevněný. Tudíž toto je vnitřní kroužek, si udělám. Tam se napojí na kolo. A vidíme, jak. A vnější kroužek, to je to zelené, bude napojeno na co? Na svislý čep. Čili toto bude na rám, to bude na kolo. Mezi to si dám dvě kuličková těliska, to, co tady vidím mezi tím, jsou, co, jak se to jmenuje. Co jsme řekli, že drží po obvodu? Kles. A abychom to mohli dát dohromady, sem zasuneme takovou část, která tvoří ještě máme 10 minut, doufám. Takže napíšu si, vnější kroužek vchází do svislého čepu a červená část přechází do kola. Toto je. Jednou je třeba si to nakreslit, protože je to integrovaná ložisková jednotka pro automobily. Či ty ložiska nemusí být taková, jak jsem já je kreslil. Taková jsou nejrozšířenější a všude používaná. Ale u automobilu se jakoby vnitřní a vnější kroužek přizpůsobuje ten poměru, které tam jsou.
Takové ložisko přenáší síly, si napíšu. Radiální, to znamená, udělám si takhle. Šipku radiální, ale i síly axiální. Všimněte si. Zprava i zleva. Obou strany. Proto je to taky dvouřadé ložisko. Čili vjedete-li do zatáčky levé, přenáší se to z jedné strany, do pravé přenáší se to z druhé strany. Tak tím bychom měli zhruba otázku, jaké máme ložiska na automobilech při upevnění jejich kol. Tady je jenom nahoře ložisko. A jak vypadá to ložisko v upevnění na tu vlastní nápravu automobilu, to už je vidět dole. Ač nevíme, co je co, kreslíme jenom to ložisko. Jak vypadá ložisko na lokomotivě, to už kreslit nebudeme, je to tak, jak jsem to asi nakreslil už v předcházející části, jenom se na to podíváme. Můžeme? Takže podíváme se na vedení čepu dvojkoly lokomotivy. Čili je to jakési konstrukční řešení. Jaké je to ložisko? Soudečkové dvouřadé na klápěci, co je tam toto? No to je ta klec. A upevnění toho vnitřního kroužku je přes nějaké zařízení k mazání, aby tam nedocházelo k prášení a rám. Čili vidíte, že to není tak zrovna jednoduchá záležitost. Tak, jestliže to máme, upevnění ložisek kola automobilu a dvojkoly, tak si udělejme nyní řádně a toto je otázka, která je ke zkoušce a je to vůbec nejdůležitější věc. Nakreslete si, napište si to, že je to jízdní obrys, neboli někdy tomu říkáme profil kola dvojkoly. Čili my jsme si tam dali, že je to nějak šikmy a nějaký okolek, tak tady to bude být řádný tvar. Čili jízdní obrys profil kola dvojkoly, udělejte si ho řádný a velký. Tady si dám svislici, to je vlastně ono, tady je osazení, to je skosení hrany 5 mm. A teď si udělejte takovýmto způsobem. To znamená klesající a odtud toto je křivka, to není přímka. Tam, kde je ta jízdní plocha, toto představuje křivku, což je polynom vyššího stupně, která přechází do výkružku, někdy můžeme říct výžlabek, rovného okolku, který má jistou strmost vůči vodorovné rovině. Dřív po celý 150 let to bylo 60 stupňů, dneska kvůli zvýšení bezpečnosti proti vykolení je to 70 stupňů. Co je jízdní plocha? Je z toho zcela patrné, protože je to tam napsané a co je okolek, je také napsané. A doufám, že nikomu z vás by nedělalo nyní potíž, a kde je střed toho dvojkolí. Tak ten střed dvojkolí je vždycky tam, kde je ten okolek. Čili jde o vnitřní okolky, tady si tady napíšu vnitřní čelní plocha obruče. Nebo jo, je to obruče, tak je to ono. Takže vypadá to takovýmto způsobem. Každý by si to měl nakreslit řádně, protože kdo mi nakreslí takovéto kolo na jeden zátah, tak má smůlu. Pač tady je co? Tady to většinou nakreslí úplně takový, takhle jako. Čili tady musí být prostě okolek a tady musí být 70 stupňů, tak jak je to tady vidět. Takže toto je třeba o jízdním profilu otáčejícího se
kola dvojkoli po koleji vědět. Když jsme si nakreslili kolo dvojkoli, měli bychom se ptát, jako, jak to je, to kolo automobil. Kolik ještě minutu? Ještě. Pět. Takže, jaká je ta dotyková ploška, kde se vykonává vlastní adheze, vlastní tření mezi kolem a kolejnicí, mezi kolem automobilu nebo pneumatiky na vozovce, tak to bude hned tady vidět. Čili máte toto napsané? To je velmi důležité. Tak ten poměr kola dvojkolí a nákladního automobilu vypadá asi takto. Ve skriptech je to taky. Je to porovnání stykových velikostí ploch dvojkolí s kolejnicí. Všimněte si, vezmu ideální kolo, dám na kolejnici, tato ploška tvoří asi 2 až 3 cm čtvereční. Když dám tutéž kolo na kolejnici a dám tam kopírovací papír, vyznačí se mi tam toto, přičemž na pravé straně je ten okolek. No, protože to je opotřebovaná kolejnice, je opotřebované kolo. Nahoře to je mezi různými koly. Všimněte si, že to kolo pneumatiky nákladní je mnohokrát větší než ta styková ploška. Proto také jízdní odpory jsou u automobilu mnohem větší než u železnice. Na závěr si dejme, pak už to budeme kreslit přímo, si dejme, že napíšu si dnešní kolej, je bezstyková, to znamená po nějakých bývalých 30 metrech už má asi 300 metrové úseky. Kolej si, napíšu si, že kolej je bezstyková a když nemá dostatečné hutnění pražců, jinými slovy, není pevně upevněna do toho štěrkového lože, tak při vysokých teplotách může vybočit, sama od sebe nevybočí. Projede lokomotiva a vozy teprve vypadnou. Tak toto je deformovaná kolejnice, takto po jízdě vlaku při nedaleko Žiliny. Proč k tomu dochází, je dobré si jednou uvědomit, že pražce, která tu jsou, mají čela, boky a úložnou plochu. To příčné tření, které se tam, nebo podélné, nebo svislé, jak je potřeba, čelo přenáší 20%, boky 45% a úložná plocha 35%. Těch veškerých sil, které tam jsou. Když jede lokomotiva svými koly na kolej, tak to ty, jsou tady ty nápravové síly, tak kolejnice se takhle prohne. Samozřejmě, že toto, co tady je, jsou desetiny milimetrů. Ale toto je prohnutí kolejnice ve skutečnosti i z těch desetinách milimetrů a někde tady při jízdě vlaku, ne tady, ale někde tady je největší, pak čili je to taková pohybující se vlna. A ta pohybující se vlna způsobí při velkých teplotách v létě, zejména ve 4-5 hodin, vybočení bezstykové koleje, která nebyla dostatečně hutněna. Přátelé, děkuji vám za pozornost a těším se opět s vámi na shledanou.